Když přijíždíme, tak akorát přechází přeháňka a nefouká žádný vítr. Ale počkáme půl hodinky a parádně se to rozchází. Tak je bylem už mimo prostor, se mi daří vytočit 1300, tak si vydávám na závku. Ale výšky je málo, takže končím ve Vinařicích. Vyzvědává mě Radim, díky moc. Na druhý pokus chci letět ten podél hrany. Díky! Na Řehničově jsem se několikrát bezúspěšně pokoušel letět za konec hrany. Respektive jedním směrem jsem někam doletěl, ale nikdy jsem se nedokázal vrátit. Nicméně dnes se mi na konci hrany daří něco vytočit a už vím, že to dnes chodí, tak se vydávám dál. Cestou na skutečný konec hrany, který je nějaké 4 km za tím, kam se lítá normálně, se mi daří vytočit 1500, skoro základnu. Takže v podstatě až zpátky ke startu to mám na doplus, jen s občasným přitočením. Ale já letím zpátky, tak ještě prosím tě nejezdí, jo. Já teď jsem se otočil zrovna, letím zpátky, uvidím, jak to půjde, tak ještě tam prosím tě vydrž a můžeš mě vyhlížet, možná bys mě mohl vidět i ze startu. Jsem úplně na konci té hrany. U startu se to tedy zastínuje a krutě mě to spláchne z termických výšek zase až zpátky ke hraně, ale tam mě naštěstí podrží. Plán protáhnout dál za start bohužel selhává, protože ve stínu se mi nedaří vyzvedat a samozřejmě chce jet, tak nechci čekat, než se to zase rozsvítí. Nicméně i tak natahuji aspoň kousek a v pohodě přistávám na hře. Dnes byl na Řevničov ideální den. První let foukalo jako obvykle do zprava, ale na druhý start se to srovnalo, takže na obvyklém otočňáku jsem byl za 4 hodiny a zpátky by to šlo nejspíš stejně rychle. K tomu parádní termika, co víc si přát. Doletět až na konec prodloužené hrany byl můj sen. Popravdě řečeno jsem si nebyl jistý, že to vůbec jde.